Tak myslím si, že první půlku jsme nerozehráli vůbec špatně, na držení míče jsme byli jednoznačně lepší. Bohužel nás Bohemka strestala z první situace, kterou jsme si několikrát nacvičovali a bohužel jsme si dali vlastního góla, ale myslím si, že tomu předcházelo prostě míč, který přišel za obranu a tam jsme to měli zavřít jednoznačně, takže potom už je to složitý ve vápně nahánět. Když to vezmu, tak mi tam chyběl hlavně první poločas moc malej tlak do vápna. Ke konci půle se to zlepšilo, ale když tam přijde golman, který nevím, jak dlouho nechytal a my ho pořádně neprověříme, tak z toho jsem zklamaný. Jinak v držení balónu si myslím ještě jednou, že jsme byli jednoznačně lepší, ale rozhoduje se ve vápně a tam jsme byli nedostačující. Teď je prostor pro vaše otázky, takže můžete začít. Takže nikdo nic nemá, žádné otázky na trenéra Drska, tak Slomek, prosím Čepeka. No tak my jsme si vytyčili nějakou cestu s mladšími hráči a v tomhle to musíme být trpělivější. Samozřejmě hráči dělají chyby a my jsme za ně potrestaní. Ale myslím si, že to chce, je to otázka času, kdy to přijde. Samozřejmě my chceme vyhrát co nejdřív, protože za krásu se body nerozdávají, ale akorát za vítězní zápasy. V tomhle tom prostě se musíme zlepšit a odstranit i ty nejmenší chyby, aby jsme nebyli staní ze všeho, protože když z první situace v Teplicích dostaneme góla, z první situace tady dostaneme góla, tak je to škoda. A to rozhoduje zápasy. Ještě? Jestli je to náhoda, myslím si, že určitý situace honíme na poslední chvíli a pak k tomu dochází, že prostě si dáme vlastního góla, ale samozřejmě je to i o smůle, protože když to hráč potom trefí trošku jinak, tak to jde někam jinam, ale když ten balon do vápna nepřijde, tak si vlastního góla nedáme. Ale je to i na druhou stranu, že my musíme být daleko více aktivnější směrem do soupeřového vápna, protože tam se rozhoduje. Ale nemůžu hráčům učit, že by nemakali. To zase ne. To je možná lepší se zeptat jeho, ale je to mladý kluk, já si myslím, že se z toho oklepe. A příště do toho bude zase naplno. Já mu věřím.